Čau lidi, moje jméno je Vilém Kao a chtěl bych vám poděkovat za celý tým Domovina, za úspěšný projekt na startovači. Vybrali jsme 100%, za což vděčíme všem vám a hlavně Fakultě financí a účetnictví na Vysoké škole ekonomické v Praze. Dalším krokem je sehnání aktérů do jednotlivých dílů projektu Domovina. A abyste mohli být aktérem, potřebujete splnit tři hlavní podmínky. První podmínka je, musíte mít jednoho rodiče z České republiky a druhého z ciziny. Druhým krokem je, musíte být výjimečný v nějaké své oblasti, cítit se talentovaný. A třetí věc je, nesmíte se bát ukázat na kameru vaši výjimečnost. Tak, za vybrané peníze jsme koupili techniku potřebnou k natáčení seriálu, za což vám děkujeme, nekoupili jsme si za to žádné bombony. A na díly se můžete čekat od září, každý měsíc vyjde jeden díl. Odkaz na kontaktní formulář najdete dolů v popisku videa. Mějte se krásně.